Natáčej mě. Ahoj Dane, jak je? Jak se máš? No já se mám dobře. Dělej, ne, ty. Dejchni si. Šmolinka. Dělej, mlav. Jsi ti foukl málo. No já jak se mám? No mám se úplně dobře, no. Úplně halda. Natáčíš tam vzadu nohama. Danečko! No co je? Já jsem Šmoulinka. Šmouly. Taradidada. Dělej, koukni se úplně hodně. Oj, jak se máš? A to mám obyla. A ty? Mám se nejlíp, protože jsem helium balónek. Aj, já se mám dobře. No já taky. Dělej, dofoukni si to. Aj, já nemám dobře. Danečku, jak to mluvíš? To helium do mě nejde. Chtěla by to ještě pár balónků. Takových 100 vedle sebe.